Pozor, senzační gól Sparty! Teď je tu proti šance Sparty Tomášek a Sparta bere 1-0. Ahoj Spartianky, Spartiani a Spartiančata. Zdravíme všechny hokejové fanoušky a především fanoušky Sparty. A dneska vás zdravíme výročně. A výročně proto, že dnešní díl bude věnovaný oslavám ke 120 letům založení pražské Sparty. Tyhle oslavy vyvrcholí 9. prosince v Holešovické hale, kde se v zápase legend proti sobě postaví výběr československých hvězd proti výběru Sparty. Pro Holešovickou halu to bude takový last dance a pro nás všechny velký hokejový svátek. A proto máme radost, že pozvání do dnešního dílu přijala spartianská legenda. Martin Podlešák. Martine, vítám tě u nás v podcastu. Děkujeme, že jsi dorazil. A hnedka se tě zeptám, co pro tebe znamená, když se řekne Sparta. No, zrovna včera jsem o tom přemýšlel. Tak pro mě, jako pro někoho, kdo nám přišel ve třetí třídě z Mělníka, to znamená část dětství, splněný sny, počáteční nervozita, příchod do Prahy, příchod na základní školu, spoustu dobrý práce na Spartě, spousta kamarádů. Samozřejmě ten mistrovský titul vlastně tam byl taková už třešnička. No a pamatuješ si svůj první zápas za Spartu? V Chlapech? No, můžeme vzít. To bylo proti Znojmu ve Extralize, no. Ano. Jsme hrali doma. Jsem hrával na gol Tomáši Minetíkovi. A kolik to skončilo schválně? To jsme vyhráli o gol. 2-1, no. No, je to tak. A za ty juniory tedy, když jsi tam přišel? V Žácích. V Žácích, no. Ty, tak takhle daleko mi ta paměť nešahá. Ale, ale pamatuju si, že jsem viděl Spartu poprvé, ten můj ročník, tenkrát hráli na Mělníku, že já jsem takový dítě zimáku. Což mi to dneška zůstalo. Jsme s tátou se koukali. On už někdy viděl, že Sparta chtěla, abych z Mělníka přestoupil. Ale on byl vychovaný na Hvězdě a chvilku hrál za Slávy. Říkal, že ty Spartani jsou vždycky jaký namyšlený kluci a že by nikdy nechtěl, abych tam šel. A za asi půl roku jsem tam byl. Zmínil, máš se Spartou mistrovský titul. Jak vzpomínáš na ten tým? Jo, ten tým byl skvělý. My jsme hlavně neměli tu sezonu nějakou špičkou tenkrát. My jsme, mám pocit, skončili pátý po té základní části, jestli se nepletu. A vím, že jsme tenkrát jeli do Zlína a tam to bylo ještě základní části, že to bylo těsně před repepauzou, kdy nám vedení tam přišlo do kabiny a pohrozilo výměnama, kdyby se hrálo tak, jak se hrálo do té doby, tak, že přijde nějaký výměny. Že pak si doplnil ten kádr těsně před playoff, že přišel Luboš Rob, Jirka Zelenka přišel a ty kluci, kteří to doplnili na té správné vlně. Ale co si jako vybavuju nejvíc je, do playoff se šlo, tam byla neskutečná parta. To šlapalo, opravdu ty kluci byli skvělí. Hlavně, že jo, jak se to doplnilo, tak my mladí jsme měli strach, že si budeme hrát, což díky bohu jsme taky hráli, ale parta byla vynikající. Bylo cítit, jak říkal pan Výborný, bylo cítit jako ten mrt v té kabině, že všichni chtěli vyhrát. Jo, tam od té přípravy na to čtvrtfinále bylo cítit, že všichni jsou na jedné vlně. Hlavně vám pohrozili tradama, já myslel, že pohrozili tím, že vás nechají ve Zlíně, a to nikdo fakt nechce. Tam bychom nechtěli. No. Na koho se těšíš nejvíc na zápas legend svých bývalých spoluhráčů? No, já jsem jako díky svojí práci v kontaktu s hodně klukama z tehdejšího kádru, že spousta z nich jsou manažeři, někteří trenéři. Některý, jako Míšu Dragona jsem ještě zastupoval potom ke konci jeho kariéry. S tím jsem jako v úzkém kontaktu. Já jsem v úzkém kontaktu s Toňákem, s Hlínou, že jsou kluci, co jsou na Spartě, s Láďou Beníškem, že ten pracuje jako scout Minnesota Wild.
s Míšou Dragounem hodně. Karla Hromasy, ač je z Berouna, že, stejně jako já, tak to jsme se viděli teďka po dlouhý době v Berouně, úplně náhodou. Takže Tomáše Dubu si těším, si telefonujeme častokrát, Dušan Sofický, že to je. Manažer Pardubic, no. Jo, takže těším se. Já se hodně těším, ale na ty starší bardy, na takovou tu generaci, co byla, když jsem byl dítě a chodil jsem koukat na ten hokej. A co třeba Marek Černošek? Jo, já jsem Máru viděl zrovna nedávno, asi měsíc zpátky. Byl předseda hokejový asociace. Jo, byl. No vlastně jsme tady kvůli tomu zápasu legend hlavně, který se koná toho 9. v Holešovicích. Jak vzpomínáš na halu? No, pro mě ta hala to je chrám. Já do té haly chodím od malička strašně rád a mám hrozně rád vůni zimáků na Mělníku. To si pamatuju od dětství, tu gumovou vůni, že tam je hodně gum podle toho zimáku, podle ty plochy. To tam voní nádherně, jsme tam byli s dětma z Berouna na soustřední v létě a to bylo, když si člověk vrátí do dětství. Stejně to má na Spartě. Stejně to má na Spartě do té haly, to má pro mě od malička obrovský kouzlo. Už jenom to, že jsem tam vyrůstal, když si pamatuju, jak ta hala vypadala dřív, že tam byly skříňky dřív, že jsme nechávali věci a teď už ty děcka tam mají, že kabiny všude, tak já pamatuju rodiče na tom, v jednom kamrlíku úplně s chmělem udělali takovou místnost, kde jsme si mohli nechávat ty věci rozvěšený, jo, že to nemuseli mít v těch skřínkách, přesně tak. No. Že to bylo super, jo. Já tu halu mám hrozně rád. Máš tam nějaký oblíbený místo? Kam chodím na hokej? Nebo... Třeba. Jo, tam chodím na jedno místo úplně mimo lidi, protože občas ty rodiče se nedá poslouchat. A mám tam jedno místo, chodím úplně mimo, není tam úplně vidět, že taky nejsem moc vidět a že mi nemá tam moc do vyhodit. Ale že bych měl jako nějaký specifický místo, kam bych šel jako s láskou, to úplně nemám. Jo, takže místo, kde seš nenápadnej, kde není vidět, nikdo tě nevidí, se tam chodíš jenom posedět. To přesně tak. No, včera jsem namrznul, včera jsem se obudil, tam byla strašná zima. Je to zimák, no. Je to zimák. No, Sparta není úplně takový ten zimák klasický, kdy je tam velká zima. Ale včera se to tak nějak sešlo, že tam fakt byl, já tam byl 3 hodiny včera, jsem se koukal ještě nějaký tréninky a byla mi fakt velká zima, jsem musel v zápase juniorky vlastně po druhém zápase odjet. Jsme se tady o tom bavili s Markem Táborským, že jo? Říkal, že to je, že jsme to říkali, že se hraje hokej trošku už dneska v muzeu, no. Je to, ta hala má obrovský genius loci. Ohromný prostě atmosféru a strašně se tam těšíme na 9. prosince na zápas legend. Já jsem někde četla, že máš problémy ze zády, že nenastoupíš vlastně za ten tým. Souhlasím. Vlastně chtěla jsem se zeptat, kdyby ty problémy si neměl, dokázal by si snazat brusle a jít to tam roztočit na ten let? Jo, hrozně rád, ale zase já jsem z tohle důvodu jsem za prvý jasně, já se necítím jako nějaká spartanská legenda, tam jsou mnohem lepší a historicky úspěšnější hráči v té Spartě, co tam odvedli pro tu Spartu spoustu práce. Já mám Spartu hrozně rád. Nicméně, já jsem Markovi to odmítl několikrát kvůli zádům a pak jsem jednou ráno seděl na tribuně na Spartě, koukal jsem se na trénink akademie a tam mě to nějak doběhlo, že bych si to asi přes tu potom následnou bolest to zkusil. Tak jsem musel, že bych, kdyby někdo vypadl, že bych rád šel. Zatím jdu nevypad, což je No a když si navážu teda na tu tvoji odpověď, kdo je teda pro tebe největší Sparťan, ta prostě ikona? Můžeš třeba to vzít po postech, brankář, obránce, útočník, záleží na tobě. To je strašně těžké, tam bylo takový obrovský kvantum skvělých hráčů. Já si pamatuju, že Petr Vříza byl obrovská legenda, že to si pamatuju, že mě bylo 16, že tenkrát mě vytáhli s Honzou Hanzlíkem, což tam byl Tomáš Nitý, tenkrát Doláčka, že po první noci v juniorce, tam byl pan
pan Šupl tam byl tenkrát, nás tam vytáhl na letní přípravu a vždycky nás občas vozil nahoru do tělocvičny autem. To bylo super, jo, že jako člověk tam sedí, že jo, čumí jak tohle, no. Že drží hubu a je vyukanej, ale asi tam bych zase začal v Břízka určitě, tam že v obraně Honza Rangl. Já mám spojený o Leo Gudase, z toho mýho dětství, pana Zábrockýho 100%, Jirka Hrdina. To asi nejde vybrat jednu lineu. No tak. Z celé historie, že tam David Volek byl úžasný hráč, jo. Určitě Jarda Hlinka, Petrton, to jsou kluci, ze kterým jsem ještě díky mohl hrát. Si pamatuju Hlinu, když jsme byli v 8. 7. třídě, jsme se na něho chodili koukat, protože on už jako malej, mladej. Ne malý, ale mladý, chodil s Timáčkem na ty tréninky a hrál za ně, což jako pro nás bylo jako neskutečný, že někdo mladý za tu Spartu může taky hrát. Tak víme, že výběr Sparty, spartianských legend, bude trénovat František Výborný. Jak na něj vzpomínáš? Já vím, že tě taky trénoval vlastně v té mistrovské sezóně. No co, jo to, pan Výborný mě trénoval celou moji extraligovou kariéru, kromě posledních dvou let. Petr Dreisner. Já na něj vzpomínám strašně rád, to byl hrozně empatický trenér. Já ho občas potkám na mladším dorostu Sparty, tam hraje vlastně jeho vnuk, Jardy Hlinky syn. Takže občas tam máme možnost prohodit pár slov. Já ho hrozně rád vidím a vzpomínám na něho v tom nejlepším. My jsme se teda bavili, že s hodně spoluhráčema seš v kontaktu, ale ty na tom zimáku seš docela často, že? Hlavně kvůli práci, ale na Spartě tě vidíme i na zápasech Ačka se koukat. Jezdíš často na zápasy? Jo, jezdím. Na zimáku jsem pořád, když jsem na zimáku, někde koukám na kluky, co zastupuju. Tak jsem v Berouně na zimáku, kde pomáhám tátovi s dětma. Moje malá dcerka tam taky hraje hokej. Se o to zamilovala. A chodím na Ačko, chodím na Míru Formana, chodím na Peťu Hausera. Doufám, že v blízké době dostane Ondra Hrabík a Čuchnout. A tam máme kluky v mladším dorostu, takže tam jezdím často koukat na mladší dorost. A ty letos nemají úplně dobrou sezonu, ale ti kluci tam mají velký potenciál. Ty jsi říkal, že dcerka se zamilovala do hokeje a skautuješ taky holky? Ne, vůbec. Ne. Já jsem samozřejmě, že zastupujem Matyáše Šapovalivá, že Adelka, tu jsem měl možnost trénovat 6 roků v Berouně, to je ve spoustě věcí a herních dovednostech lepší jsou kluci v jejího věku. To je úplně odskočená. Adelce samozřejmě pomáhám, když to jde, mám hrozně rád. Za prvé je to skvělá holka, když pominu hokej, jde jí škola, jde jí v ostatní sporty, chová se slušně. Je to takový jako krásný příklad pro všechny ty hokejisty a hokejistky, který hrajou a jsou v tom kole. Mm-hmm. No a ty jsi říkal, že jsi trénoval v Berouně. Mě totiž na tobě zaujalo, že jsi ve 20 letech si udělal trenérskou licenci, že už jako hodně mladý si přemýšlel o tom, co bude po kariéře. Ale pokud vím, tak si netrénoval nikdy jako trenér A týmu, je to tak? Ne, to ne, to by mě ani nebavilo. Jo, já jsem si to trenérský C-čko udělal tenkrát, myslím, že mi bylo 21. Mám takový pocit. A na to je jednoduchá odpověď. Já jsem v průběhu té kariéry měl spoustu zranění a otřesů mozku a když jsem měl tu možnost během těch otřesů mozku vlastně nechtěnou možnost 2,5 roku se na ten hokej jenom koukat, tak už člověk do toho zabřehne, kdy to co budeš dělat po tom hokej. Dostaneš další otřes mozku a jsi vyřazený do jsi bez hokeje a ten hokej mám strašně rád a samozřejmě já jsem začal hned, jak jsem skončil, že já jsem skončil v Hradci tenkrát. Chtěl jsem to zkusit, ale ty bolesti zad byly prostě obrovský, já jsem šel ještě na
původně na měsíc do Nottinghamu Panthers, tam to bylo zajímavý, nicméně mi tam vůbec nebavilo, to bylo prostě jako hobby, přístup, nebo mě, oproti tomu, co samozřejmě člověk zvyklý za tu celou kariéru, tak to bylo úplně něco jiného a úplně mě to nenaplňovalo a ty bolesti zad byly obrovský. Manželka v té době byla těhotná s mladší Adélkou a byly tam nějaké problémy, takže jsem chtěl jsem být s ní a myslím, že někdy 15. září 2014 jsem mi zavolal, že druhý den přiletím, že už chci být s ní a chci být doma a už to nebylo. Už ta trpělivost s těma zádama byla vyčerpaná. Mm-hmm. Už mě nebavilo jíst 6-8 prášků denně na bolest a tam zvítězil rozum. No, už to potom je přestane zabírat, no, 6 prášků. No, asi taky, ale spíš psychicky to bylo náročné, protože člověk se ráno vzbudí a teď neví, jestli bude na ten let moc jít a si připadá časokrát tak blbec, že půjde za trenérem a dneska jako nemůžu, že fakt prostě byly rána, kdy jsem byl rád, že jsem odešel jenom z té postele. No, že ty bolesti byly veliký. Martin, ty si nenakousnul věc, o kterých jsme se tady chtěli zbavit nebo zmínit, a to jsou otřesy mozku pro hokejisty. Momentálně poměrně takový téma, který pravděpodobně ukončilo kariéru Jakubu Voráčkovi, dřív třeba Eriku Lindrosovi. Dá se proti tomu něco dělat ve smyslu zlepšit výstroj nebo zvýšit případně tresty za nějaký úder do hlavy? Dneska se to bude nějaký necitlivý dohrání nebo něco na ten způsob, pozdní dohrání, ano. Zvýšit za to tresty, je tam někde nějaká šance, nebo v tom hokeji to prostě nejde a je to o tom, kdo bude mít štěstí? Nějaká jiná zdravotní jako přístup? Tam není hlavně v Americe, Kanadě, kde že si to dostalo i k soudům, je určitá prevence. Určitá, tady u nás to není, tady to neexistuje. Jako, v Evropě, že v Americe, v Kanadě, v NHL máš protokoly, kdy ten hráč ve své podstatě se potom i lehkým otřesu mozku nedostane měsíc prostě do žádné zátěže, jenom z toho důvodu, že chtějí, aby byl prostě 100% zdravý. Jo. A já ten první otřes mozku se mi stál po 20, jsem byl tady v Pardubicích. Tam mě Jordan tu trefil, jsem se blbě otočil, mě trefil na hlavu, ale tam mě to tak vyplo a pak už se to tak nějak jako s každým nárazem vezlo, takže já jsem 100% uspíšil, teď zpětně to vidím, že jsem uspíšil ten první návrat. Samozřejmě jsi mladý kluk a chceš hrát a ty jsi měl formu, že ten v tom týmu ti to bavilo poslední rok v New Yorku. Takže tam jsem to asi uspíšil a pak už se to tak nějak, bohužel to řeknu, jako sralo plus minus s každým jako těžším nárazem. Hmm. Takže já jsem pak vlastně v 18. mě poslali na farmu jako poslední útočníka z Arizony. A že jsem na farmu a první zápas jsem dostal hokejkou kroštěk tady na bradu a to jsem vynechal celý rok. Komplet celou sezonu a potom a pak už se to vezlo prostě, jo, to bylo jeden za druhým a pamatuju na ten poslední, to jsem nemluvil ani česky, to mi úplně ten mozek prostě vyplo a pamatoval jsem si jedinou věc, to bylo telefonní číslo na ex přítelkyni v Kanadě, v Americe, takže oni zavolali z nemocnice, ta zavolala agentovi, ten zavolal tady rodičům tenkrát, ale pak už se to jako dostalo do normálu, ale jo, hele, za prvý, tady spousta těch otřesů mozku jdou z nějakého nerespektování těch protihráčů. Já jsem nebyl žádný svatoušek, když jsem hrál. Samozřejmě já jsem jako pro nějakou ránu nešel nikdy daleko. Nějak mi to nevadilo, že jsem čekal, že jsem musel dostat něco taky zpátky. Jo, když dáš, že musíš umět i přijímat. Ale tady občas jsou ty zákroky necitivý. No, já jenom se zastavím u toho, jestli říkal, že první tě trefil Jordan Tutu, to je vlastně hráč, který první
v NHL nastoupil a měl eskimácký koreny, jestli tuším zpátky. Ale hlavně to jediné, co chci říct, je to, že on má o 21 cm méně než ty. A že stejně prostě otřes mozku a stejně tě trefil, stejně si na tebe pravdě to naskočil. Já byl v oblouku, já si to pamatuju, já byl v oblouku doleva, jsem měl jsem pouka, to bylo před naší tříáčkou a jestli jsem byl jako dost skloně a to, že mě mohl trefit, to nevím. 21 cm rozdíl a stejně, prostě to je. No to dobré skoka nase. No a velký provokatér to. Jo, tak ale tenkrát to takhle bylo, tenkrát v té lize, v té Western Hockey League, tam to nebylo jenom on, tam byly jiný těžký váhy, když on byl jako mladý, jo, tam byly jako ďáblové, to byl každý zápas, se to tam občas pomydlilo, ale všechno bylo v rámci fair play, jako nikdo si tam nevzal ani velký menšího, nebo starý mladýho, to tam neexistovalo. Martine, zeptám se, kdyby měl Martin Podlešák, agent, vyskoutovat Martina Podlešáka, hráče, co by o něm napsal? Záleží by v jaký době. Kdybych se sledoval v době, kdy mi bylo 18-19, možná i 16-17 v tom věku, tak bych viděl kreativního, vysokého, poměrně lehce brusícího centra. Já jsem vždycky hrál centra a takový jsem byl, dokud jsem neprošel těma zraněníma a potom naopak už já jsem byl jako center draftovaný. A vždycky mi bavilo tvořit tu hru a vždycky mi bavilo být takový ten vochcat toho druhého, to mě strašně bavilo. Ale do té role, co jsem potom byl po návratu do Sparty, že jsem vlastně ty 2,5 roku nehrál, tak už jsem se nikdy nedostal na tu úroveň, kde jsem byl. S tím se mi těžko zkousávalo, to se mi jako těžce v hlavě rovnalo, to mi trvalo hodně, hodně dlouho. Ale tam jsem si říkal, jestli ten hokej chci dál hrát, protože člověk je zvyklý na něco a teď to nemáš každý den, už ta hlava, protože ti tak nefunguje, ty reakce nejsou tak dobrý. Ty 2,5 roku jsou znát, jo? To prostě byl pro mě obrovský problém. Hlavně mentálně, psychicky bylo pro mě velký problém, v té době ještě fungovali a mentální koučové a sportovní psychologové, že my měli Mariana na Spartě, ale já to tam jako nějak nerozjížděl, ale to byl pro mě jako veliký problém a já jsem si říkal, hlavně, chceš to hrát, jako ten hokej máš rád, že já jsem prostě se chtěl v té Spartě udržet stůj to stůj, dal jsem to svoje ego na stranu a tak nějak jsem se rozjížděl po té kabině a říkal jsem si, že tady není jako nikdo, kdo by se jako pro ten tým roztrhal, tak jsem říkal, tak máš šanci jako to udělat a bavilo mě to neskutečně. Hlavně, když je rozdíl, když máš něco jako hrozně rád a jsi tam, kde to máš rád, tak si ty věci dají jednu, že já tu Spartu měl vždycky a mám pořád moc strašně rád a od malička, co jsem jako na té Spartě byl, tak jsem jim vděčený za spoustu věcí samozřejmě, ale tenkrát jsem si prostě říkal, hele, buď to chceš udělat takhle, anebo prostě jako dál ten hokej dělat nebude. Uh-huh. Dál by to nemělo sen. Ty jsi agent, jo, a mezi tvoje klienty patří mimo jiné teda tak Mirek Forman. Je to tak? Míra. Míra Forman, dobře. Hele, to asi nebude úplně náročný klient, když to dostaneš na začátku do Sparty a on tam vydrží celou kariéru. Teď to myslím trošku v nadsázce, já vím, že si odskočil do Budějovic a taky víme, že aspoň podle dostupných informací on nemá smlouvu snad na příští rok. Ne, ne. Ale že prakticky celou kariéru hraje ve Spartě, tak z tohohle hlediska to asi není úplně náročný, ne? No já není, ono záleží, jak jako na to koukáš, jo. Já s těma klukama jako prožívám spoustu věcí, jsem jako jim hodně nablízko. Což když jsem byl dřív, tak jsem tohle neznal, když jsem měl agenta, tak jsem to neznal. Je to, Míra je obrovský spartanský srdcář. Za mě je to jedna z legend Sparty. Za mě by měl být na ledě s těma klukama, co tam hrajou. Nicméně oni mám pocit, že druhý den mají zápas, ale Míra měl těžký začátky ve Spartě.
dlouho se prokousával, že jo, z té čtvrtý liny, ale nikdy to nevzal. Já jsem a vždycky ho dávám za vzor těm mladým klukům, kteří si na všechno stěžují v těch svých klubech. Míra si nikdy nestěžoval. On vždycky se chtěl prokousat. Častokrát jsme měli jako dlouhý hovory o tom, že ho to sere. Že hraješ a chceš být něčemu úspěšná, že hraje ve Spartě. On tam nějaký dlouho, že tam přišel mladší dorostu, takže jako nějakou už tu auru toho Spartana máš a ty tě to štve, že nemůžeš hrát. Samozřejmě, kdyby tě to neštvalo, tak se můžeš na sport vykašlat. Jo? Ale Míra je skvěle nastavený v těch věcech, že on, když cítí takovou tu, nechci říct křivdu, ale takový to, jako, že ty vole, on mi tu šanci nedá, jeho přesvědčím o tom, že mám hrát. Jo? A tohle dávám vždycky za příklad všem těm klukům, jeho konkrétně dávám za příklad každému z těch kluků, kteří si stěžují na všechno okolo, jenom to nevidí v sobě. Jako mentální síla, ohromná. Obrovská. Ale to, že jste se narodili oba v Mělníku, on to byl první tvůj klient, to je náhoda, nebo ne? To je úplná náhoda, jo. Úplná, no. Hele, a ještě mi pověs jednu věc. Jsme se říkali, že nemá smlouvu teda na příští nebo na další sezóny. Na začátku sezóny ho trenéři dali do obrany. Jak tohle to snášel, Mirek? Jemu to nevadilo. Tohle mu nevadilo. Spíš mu, myslím si, že mu vadilo, že byl mimo těch 12 útočníků. To je blbý, jakože on chce hrát a každý z těch hráčů chce hrát. Ale zase kousne prostě a dokáže se tam prokousat v svojí vůle. Protože na obránce si myslím, že to je, nebo takhle na útočníka, který hrál v obraně, si to není úplně jednoduchý, ale mi to nepřišlo vůbec špatný teda. Jo, on jemu to nevadilo, jo. Samozřejmě, kdyby tam jako hořel, ale je rozdíl hrát zápasy v přípravě na jakýmkoliv postu, nebo zápasy ostrý vlize. Jasně, to jo. 50% nárůst, prostě je úplně ničím jiným. Takže otázka je, jak by to zvládal v ostrém zápase, ale myslím, že to zvládl na pohodu. A stalo se tobě někdy, jestli musel nastoupit na postu obránce? Já jsem hrál jako obránce, než jsem šel do Sparty. Já jsem hrál obránce do třetí třídy. Na konci třetí třídy jsem šel do Sparty. To mi dalo do útoku, že měl moc obránců. Jo, viděli 1,96 m velkýho. Právě, že do obrany ideál, ne? No, tak jako jo, do útoku taky, jo, před bránou. Mně to bylo teď, když jsem si šel občas zahrát v Berouně s kamarádama, jsem vždycky šel do obrany, ale vždycky máš tu touhu jako s tím něco udělat, jo, když vidíš, že vepředu to nefunguje, tak tam jako vždycky, že jo, vletíš, mě to vždycky strhne ten, vždycky dostanu do toho stavu flow a jako člověk nevnímá to okolí. A byl jsi takový ten hráč, co padá do těch střel, ne? Se jako nechává ty puky do sebe střílet. Šel jsi do toho po hlavě takhle vždycky? Jo, tak to musíš dělat instinktivně, to nejde jako se rozmýšlet, že některý ty kluci dělají toho čápa, že jo, zvedají tu jednu nohu a mě to netrefí. Ale mě to nevadilo, mně se líbilo ta reakce těch diváků, to mě vždycky jako uspokojovalo. Že tomu tleskali to. Mm-hmm. Že gólu jsem moc nedával, já jsem dával hodně gólů, než jsem měl ty otřesy, pak už asi ty otřesy to zastavili, ten instinkt toho. To i toho, ale tohle mi bavilo mě to, měl jsem jako velký modřeň, asi pamatuju, když jsem na Spartě ve druhé třetině Petrovi Sýkorovi proti Pardubicím spadnul do střely. A ještě jsem spadl jako tak blbě, že to byla docela dálka, ono když je to jako zblízká, to není ještě jako takový drcnutí, ale o tom mezi mám bylo takový třeba 5 metrů. A mě to tady štrecho do kalhot a mě se tam několik týdnů jako velkou modřinu. Ta mě bolela, jo. Ale jinak Ondra Kratina mi jednou zlomil prst na tréninku, prst na noze, prostředníček. Aha. Jsme trénovali 5-3. Tak se to stane v té brusli? No tam je, že jo, tím tlakem, já jsem
My byli vlastně v té třetině hostů, v první třetině, jsme dělali 5-3, jsme ten den jeli do Varu a jsem se tam jako takhle otáčel, no a on mě trefil do pravý špičky, jak tam byl ten tlak, prasknul, jak pastelka mi prasknul a ten prostředníček. A pan, já jsem vyndal tu brusu a ten pras mi vysel dolů, ale říkám, ty vole, to asi dobrý nebude, pálil mi to hrozně, tak jsem vydržel jsem meeting, jsme měli hned potom meeting a asi za 2 hodiny jsme jeli, jak jsem volal Dušanovi Singerovi nahoru na Bulovku, říkám, hele Dušane, ty vám mám něco s prstem, ale dneska bych potřeboval hrát, že tam byla jiná kamarotka. No. A pan Výborný mi říkal, nejezdi tam, vole, to bude na hovno, říkám, hele, já tam musím jet, aspoň jako proklet, no a jel jsem domů se Sádrou, no. Jo. Jel jsem se Sádrou a to si pamatuju, že to jsem měl měsíc. A po 14 dnech jsem si dal pár piv u nás v Berouně na Pacních. Dal jsem si dal v hospodě pár piv, protože že na Spartu se nejezdíme, jsem že ze Sádru to úplně nešlo. No, jasně. Tak jsem tam šel ke kamarádovi do hospody a jsem tam kecali celý den a pak jsem šel domů v Oberlích a asi jsem jako nějak blbě došláp, že tak člověk je občas v Alfu, že si dá pár piv. A ten prs mi začal blbě růst, až jsem na rengen a oni mi museli znovu zlomit. Jo. Takže, dneska už to můžeme přiznat podle toho. Jo, dneska už jo. Ale ono se to potom zahodilo rychle, jako jasně. Fakt rychle. Ono, asi za 3 týdny potom jsem byl zpátky. Ale ten pocit toho, ty vole, teď ti zlomí ten prs znovu, jako není úplně příjemný. Jo, jako když ti to řeknou předtím asi 2 minuty. No, ale on to Dušan byl takový jemný, mu to opíchnul. A člověk hele, co se teda dá dělat? Má hokejista, má sádru na noze. Dá se nějakým způsobem trénovat aspoň horní polovina dělat? Jo, určitě, jo. Já jsem vyšlapal na kole s tou sádrou. Já jsem vždycky jako hledal cesty, jak se udržet v tom. V dorostu jsem si zlomil zápěstí jako mladý a jsem s tím trénoval. Vlastně jsem si střílel, bolelo to jak čert, ale tak nějak. Já si myslím, že se jako spousta věcí dá překonat, tam bolest, tak nějak. Potom už mě, tomu to tělo, když potom nemělo, tak se necítil úplně jako vhodně. Hele, tak já se ještě vrátím obloukem zpátky k těm tvým klientům. Víme, že Lukáš Rousek je tvůj klient taky. Hraje v NHL za Buffalo, jak to s ním teď vypadá? Luky je teď na farmě, dneska večer, ne, zítra hrajou zápas. A tam si zahrál si tam 6 zápasů, hrál docela dobře a snad bude makat a mít ty výsledky, takže ho povolají zase nahoru. Díky bohu, že letos, no díky bohu, pro jeho štěstí, to řeknu jinak, pro jeho štěstí je letos hodně zraněných hráčů. V loni tam nebyl vůbec nikdo, proto dostal tu šanci až na konci roku, což já si myslím, že v loni hrál úplně neskutečný hokej. Jo, oproti tomu tu předlonskou úplně tu první sezonu, že promaradil s kolenem, tak tady do toho vlaku naskočil a plný polní a teď je vlastně na té dvouletý smlouvě, mu běží ten první rok a snad se tam znovu ukáže. No. Ale jak často jsi v kontaktu s těma hráčema, s těma klientama? S klukama za mořem si volám jednou týdně a s klukama tady, tak jak Někdo se ozve sám, když se ozve jako delší dobu sám, tak jim volám já. Ale snažím se s těma klukama být v takovém jako non-stop kontaktu, ať už jako ohledně hokeje nebo ohledně věcí okolo. Ještě se vrátím k tomu Lukášovi. Mě tam zaujala v jednom rozhovoru, který ty si dával, jedna věc, že ohledně AHL, vlastně, že má dvoucestnou smlouvu, že? A ohledně AHL úplně, nebo ne, 100% nezáleží na tom, jak on je na tom výkonově, ale jaký on má podepsaný peníze, aby se vyšel v Ačku, nebo vlastně v NHL do platový strop. Je to vážně takhle na to, jak půjde? Jasně, já určitě. Tak pokud ten hráč má, že ho podepsal na NHL, kde mi se zraní hráči ze 4. liney, tak tam nemůžou brát hráče, který má podepsal nahoře, že ho třeba 1,5 milionu a dole třeba 200 tisíc. Tak toho tam zjít nemůžu, to jsou předplatový strop, že pokud nemají jako velkou mezeru mezi tím, takže tam potom ty kluci, kteří jsou na těch prvních smlouvách, mají výhodu oproti těm starším hráčům, že s ohledem tady na to je můžou pozvat.
Samozřejmě pak tam je druhý aspekt, to jsou ty waivers listy, že jo? Jo, když mají hráče, to Lukáše se bude týkat až příští rok, když ho posílají na farmu z hlavního týmu, to musí přejít před ten waivers list a když se může potom vytáhnout dokoliv jiný, že jo? Mm-hmm. Jo, to taky je takový trošku risk těch hlavních týmů, že ty svoje hráče, co jsou třeba 12., 13., 14. útočník, že v dnešní době oni můžou mít 13 útočníků, že jo, nahoře, jo, jednou náhradníka, to dřív nebývalo, tak to si tam nechají, ať to 14. to riskovalo, pošlou ho dolů. A musí se modlit, že ho nikdo nevydá. Přes waiver list to může vlastně někdo vyzobnout. Dokolec, no, dokolec, no. Takže jestli chápu správně na začátku nastavit tu smlouvu tak, aby to bylo nejoptimálnější, to je docela alchymie. No, tam jsou platový stropy, že jo, tam je nějaký maximum, minimum. Jasně, a ty hráči, ty mladí hráči a většinou dostávají to minimum. Kdo je teda podle tebe největší český hokejový talent? My jsme tady se bavili o Matyáši Šapolovi. Nebo Eda Šale třeba, tam teď to je teďka za mě hodně jako zajímavý hráč po dlouhý době. Kde je to pro tebe? My máme spoustu zajímavých hráčů, ale no, když se na to jako podíváš, ty hráči jsou všichni venku. Mm-hmm. Ty opravdu super šikovní kluci jsou venku. Jo. My máme spoustu šikovných, bohužel my nemáme juniorskou soutěž, která by těm klukům nabídla těžký zápasy, proto mě odchází ven. To prostě tak je. A dokud si to budeme říkat, že to tak není, tak je to prostě problém. Máme za mořem, každý rok se ukáže někdo, kdo bodově vyletí, jo? Kdo si na tu ligu zvykne, kdo udělá najednou víc bodů. Pro mě, když se budeš koukat na ty kluky, jako střelec je Jirka Kulich 100%, to je top střelec a bude, pokud se jako neuhne z té cesty, kterou jde. Co se týče nějaký kreativity, nějaký myšlenky, to je určitě Matyáš Šapovalek, jako absolutně bez debat, takový, já ho znám od 9 let a takový, jaký byl v dětství myšlenkář, tak takový je pořád a dokáže si tu svoji vlnu jet. Samozřejmě, že jsou tam gólmani, že tam je dostal pana Hymu absolutně, který letos udělal jako velký progres. A David Jiříček, Adam Jiříček, jo, Adam Benák, Peťa Hauser, jsou kluci, kteří jsou hodně šikovní. A pak záleží na tom, koho potkáš v klubu, že jo? Potkáš trenéra, který tě hrát nechce a nezahraje si. Mm. Potkáš trenéra, který tě bude hrát a bude tě chtít rozvíjet. A to je pro ty hráče výhra, že? Ještě se zastavím u jedné věci, která se teďka probírá poslední 2-3 roky. Dejme tomu, že nemáme tak kvalitní obránce, respektive, že naši český obránci nehrajou tím moderním stylem, že to umějí jenom vyhazovat po prknech. Je to pravda z tvého pohledu? Máme jich málo, těch beků takových máme těch málo. Ofenzivních takových, těch moderních. No, těch ofenzivních, ono záleží, kdo s těma klukama pracuje od mládí, protože v tom dětství dáváš těm klukům ty návyky pro ten budoucí hokej. Že? Jo, je to zase o tom, co potkáš za trenéry, co do tebe chtějí dát, do tebe chtějí nahustit. Že David Jiříček a Adam Jiříček jsou skvělí obránci. Hroňa, že jo, ve Vancouveru, výborný obránce. Jsou všechno kluci, kteří i dřív hrávali v útoku. Že potom máš trenéry, kteří ti dají jenom do obrany, protože špatně brusíš a nemyslí ti to a myslí si, že dopředu hrát nemůžeš a v obráceně. Že tohle dělají skvěle v tom Švédsku i v tom Finsku, kdy ty kluky v tom raném věku točej až do 5. třídy a všichni chodí do brány, všichni chodí do útoku, všichni chodí do obrany a vyzkouší si všechny ty posty a tak nějak jako plus minus víš co od každého. A ty chytrý kluci si z toho vezmou to dobrý. A vezmou si, že ty útočníci si vezmou to myšlení těch útočníků pohrát do obrany a dokážou přemýšlet, tak když ten útočník na něho jede, co může teď udělat, jo? Z pohledu toho bránícího hráče potom, ale já si nemyslím, že ty trenéři, určitě ne v těch velkých klubech, si nemyslím, že by chtěli po nich, aby chtěli odpalovat puky, jo.
to si nemyslím. Já tam za příklad jenom že Vojtu Porta, co je teďka v Edmontu Oil Kings, a to je skvělý obránce, který má vynikající návyky. On do Sparty krát přišel, když mu bylo 14 ještě do mladšího dorostu a taky si to drží pořád, jo, ale ono záleží, kdy vezmeš ten puk a pometeš ho o manťák. Samozřejmě, když zakládáš útok, tak věřím, že to ty trenéři jako po nikomu nechtějí. Zas na druhou stranu, pokud je ten back hodně pod tlakem a častokrát nemá už jinou variantu, než to potom manťákovi si hodit, tak to není špatný rozhodnutí. Jo, ne. Samozřejmě, že to záleží jako na hře. Marek Židlický teďka nastoupil vlastně k národnímu týmu jako asistent. Bereš to jako dobrý tah rozhodně tohoto tuto personu, vlastně jedno z nejlepších českých obránců. To záleží, jak se na to koukáš, jako jestli se na to koukáš, takže je to persona s vynikající kariérou, který má co těm hráčům dát, nebo jestli se na to koukáš, takže to je skvělý trenér do tréninku, který ty kluky bude učit ty správné věci. Jo? To jsou potom jako dvě různé věci. Že jo? Jo? To jsou, že jo, mám hrozně rád práci o ty vejvody v Kladně, který s těma klukama, protože vím, co dělal v Livingu ve Švédsku s těma mladýma klukama do 18 let. A jak s těma klukama pracuje individuálně. Jo, to je pro ty mladý hráče skvělá věc, i když to Kladno se bohužel potácí, kde se potácí. Ale zpátky k tomu Židlovi, já si myslím, že určitě 100% tu herní praxi má co dát těm klukům, má jim co ukázat, má to zažitý. On sám byl, že jo, v té době, kdy hrál, tak byl skvělý obránce a vždycky byl ofenziv, byl i tvrdý, on nebyl, že by byl jenom ofenziv, on byl, to byl tvrdák, ten se proto nebál jako taky daleko a myslím si, že má tomu určitě jako co dát, proč by jako neměl, jo. Samozřejmě jako do těch kluků, potom on bohužel nemá tu možnost úplně s těma klukama být v tréninku, jo, v tom dlouhodobém procesu. Ty kluky to musíš naučit a opakovat, aby to pak mohli do toho zápasu dát. Takže ty v tom asi je znevýhodněný trošku. Pak je dobře, že jsou nějaký ty skills tréninky, který třeba ta 16 teďka dělá, že už 16. Nevím, jestli tam Marek jezdí, ale to je taky jedno za část, takže z pohledu té praxe na té střídačce má určitě jako ten klid, tu zkušenost, vyřeš to jinak, můžeš ještě tamhle to udělat jinak, když si popojedeš o metr vedle, když si posuneš bruse o půl metru vedle, tak ti ty detaily dokáže od té hry dát, ale bohužel pro ty kluky je trošku nešťastný, že třeba takový hráč si nemůže pracovat na denní bázi. Jasně, že mají jenom pár srazů přes rok vlastně, nějaký ty kapy a Eurohockey Tour. No, že tam chceš do toho kluka dostat ty dobrý návyky, že jo? Ty návyky, které on si potom přebere a v průběhu té kariéry je bude používat. Martine, pověz mi, co je teda podle tebe hlavní rozdíl mezi juniorskou ligou naší a dejme tomu tou finskou nebo švédskou, kam nám odchází lidi. Jo. David Pastrňák přes Švédsko, přes Södertälje, že se dostal do NHL. Ale ty top kluci, kteří tady jsou v dorostu, ty úplně neodchází jako ve velkém. To jsou většinou kluci, kteří jsou někde na rozmezí třeba třetí lény u nás. Úplně do toho Finska tam chodí kluci, že tam jsou rádi, tam přijou cizinci, že ty si to musí i platit za to, aby tam mohli hrát, že mají stejný podmínky jako ty finský kluci, který si ty... Ale ty top hráči, a to není kvantum, obrovský kvantum hráčů, ty nejlepší, ty nejlepší, tam jde pár kousků, jo. Ale oni se velmi většině vrací zpátky, protože neudělají buď tu 20 potom do juniorky, nebo neudělají chlapy, jo, takže se prostě musíš vrátit zpátky a pokusit se udělat tu cestu do toho profi hokeje skrz Českou ligu. Takže u nás obehrat v šanculize a pak čtvrtá lajna někde v nějakém... A tak je blbě, úplně jako blbě to, že ani ta juniorská soutěž, ne že nepřipraví hráče na extra ligu, ale nepřipraví na šance ligu. To je blbě. A co proti tomu udělat jinýho? No musíme zkvalitnit juniorskou soutěž, to jako jinak nejde. Takže nerozšiřovat samozřejmě, my nemáme tolik hráčů, abychom měli na 14 týmů
nebo na 16 týmů, aby jsme měli kvalitní týmy všechny. To nejde. Jako na letos je ta soutěž trošku vyrovnanější, ale ty nejlepší hráči v té lize nejsou a nebudou. A budou pořád odcházet, pokud nebudou mít možnost hrát těžký zápasy. Takže dokud nebude ta možnost hrát těžký zápasy, tak ty kluci ty nebudou chtít zůstávat. Tak to je. Martine, ty jsi byl draftovaný Phoenixem, dneska Arizonou, ale každopádně tehdy Phoenixem Coyotes. Kolik ti chybělo k tomu, aby si nastoupil v NHL? Ty vole. No asi, tak já jsem byl vlastně dvakrát poslaný, jednou do juniorky a jednou na farmu úplně jako poslední útočník. To jako s člověkem trošku se mnou to dá zamávat, nevím, jak s někým jiným, se mnou to docela zamávalo tenkrát. Je to takový nešťastný. Když jsem v sezóně, co to bylo, 2005-2006, měl poslední otřes mozku, tak jsem měl na začátku sezóny s Frantou Lukášem na farmě v San Antoniu. Skvělou formu, nám se strašně dařilo. A byl tam ještě jeden útočník, on se Gainy, nepamatuji si přesný jméno. A ve Phoenixu se někdo zranil a oni povolili toho Gainyho. A potom to byl trenér Vědecký, že jo, tenkrát tak dal nějaký rozhovor, že se rozhodovali mezi mnou a jim a dali přednost jemu a já den na to jsme hráli zápas doma a tam jsem vedl otřes mozku, takže jsem tomu byl dost blízko, ale pak už jsem se rozhodl, že to byl poslední otřes mozku a poslední zápas, který jsem tam odehrál. Mimochodem, kolik si těch otřesů mozku měl? Šest. Ale z toho byly čtyři fakt nadřím. Ale já jsem, nevím, co je na tom pravdy, že jsem to četl někde v nějakém bulváru, že jsme si hledali nějaké informace o tobě, že jsi měl nějakou nehodu, autonehodu. Můžeš něco říct? Já jsem měl za kamarádama, to byla tady ta sezona 05-06, když jsem byl vlastně v Čechách, že to se stalo, myslím, že v říjnu, myslím, že konec října. A jel jsem po Radlický a tam dole před Radlickou je křižovatka, taková veliká, jsou dvojsvětla a tam je jeden pruh po kolejích a druhý na barňák. Já jsem byl po těch kolejích a z pravé strany, to byla sobota nebo neděle, já jsem byl za kamarádama na florbal se podívat, tam někde hráli a právě to mě napálil do spolu, jestli tam teda díky bohu nikdo neseděl a od týdne jsem neměl žádný bolesti hlavy. Já jsem počkal týden, volal jsem do Montrealu, protože tam jsem se léčil s těmi otřesama u Karen Johnson. To má toho tam neuslyší, ale i takhle bych chtěl teda poděkovat. Takže to byla úžasná doktorka. A od týbe jsem neměl otřesy mozku, jak jsem jí volal, volal jsem do Phoenixu. A oni mi dali, Phoenix mi tam poslal mi letenky, já jsem za ní letěl, udělal mi vyšetření a neměl jsem žádný příznaky. Tak mi dovolila, že můžu začít jít na let a byl jsem doma v Berouně, jsem chodil na let, tam byl pan Vejvoda tenkrát, že jsem chodil na let, ale že tím, jak mě platila Arizona, tak jsem úplně o ten kontrakt nechtěl přijít. Přišel Sparta v sezóně 05-06 těsně před koncem přestupního termínu, jestli bych nechtěl. Chtěl jsem strašně moc, měl jsem z toho ale strach. No není sranda naskočit v sezóně, kdy máš takhle dlouhý otřes mozku do toho vlaku, nemáš kondici, nemáš nic, máš velký příležitosti Ameriky, což tak by to bylo jako skoro o dvě třetiny nižší, ale neměl jsem na to koule, abych šel ten rok ještě hrát. Neměl jsem tu odvahu, měl jsem vnitřní strach z toho. Ale od té doby ten neměl žádný, možná bych tomu pánovi měl jako zpětně. Zaklepeme tady, je všechno v pořádku i dál. Hele, my jsme se, teď se přesuneme na otázky, které nám, nebo které tobě chtěli dát diváci. A
On, jedna ta otázka se týká takový legendární bitky ve Zlíně, která se stala v roce 2010. Fakt je ten teda, že když se svoje jméno zadáš do YouTube, tak kromě nějakých podcastových rozhovorů, tak prakticky na všech těch videích jsou nějaký bitky, jak někoho řežeš. Nikdo, není tam žádná, nebo nenašel jsem tam žádnou akci, že by tam byl nějaký gol, všechno jsou tam prostě takovýhle bitky. Tak teďka se chci zeptat, 439 trestných minut ve Zlíně 31.10., co se tam, jako kdo to tam tenkrát jako semlel, to bylo... No to bylo už od začátku, ale to bylo jednoduchý a že jo, sjel do Zlína a v Tomáčku a v Juniorce ani ne, v dorostu taky ne, až v Tomáčku to bylo jako, hodně vyhrocený. Hmm. Protože v té době tam hráli takový ty kluci, co jakoby píchli a odjeli a jako nedokázali se, jak jsem říkal na začátku, si jako, když jako něco takového uděláš, to musíš potom umět i přímo. Hmm. A no, tam se, že jo, mám pocit, tam Kuba Korejs nebo někdo tam někoho semlil v rohu, ano, to tak nějak ano, jako začalo, to nějak to začalo a v té době tam byl Vejba, že jo, tam byl Ruča, a Jirka Vykoukal, a že jo, tam potom, no a pak už to gradovalo, ty rozhodčí, to bylo úplně jako tenkrát jako kapitola sama pro sebe, tam to bylo jako hodně uvolněné, oni kdyby to začali vylučovat už od začátku zápasu, tak tomu by tomu nedošlo. Nicméně tam, že jo, tam byl potom velký faul na Honzu Hanzlíka, takže tam ho trefili na hlavu, to nebylo vyloučený, že jo. Mm-hmm. No a pak už to byla asi otázka času, že to někomu uknal. Mm. My se potom hráli v oslabení a nevím, že tam Petr Leška tam píchnul do Binga, si snapletu, že Bingo byl bránit ten zápas. A já jsem se tam nějak spároval s Tomášem Linhartem, nevím, jestli je Tomáš. No tak nějak, no a pak jsme šli do kabiny. A pak už tam chodili ty pak už tam vždycky někdo přicházel. No. Neměli ani teplou vodu ve spreše, protože to bylo hodně lidí všetně. No pak už to přicházelo do těch šatny jenom, a se vždycky ukolo, říkám ty vole. No, já se ještě vrátím u těch bitek, protože fanoušci Otavy, pokud se správně podívají na čelo Jasona Speca, tak on má takovou jizvu na čele, kterou mu 20 cm způsobil právě Martin Podlešák. Musím říct, že... A to byla náhoda. Já si to pamatuju, já jsem tenkrát té Otavě jsem dal hat-trick, to bylo na nováčkovském turnaji a asi to byla třetí třetina, to bylo ke konci zápasu. A já jsem ležel na ledě, já jsem úplně před bránou a najednou na mě rozkočil, začal mě mlátit. A já jsem jako jednou jsem bouknul a najednou jsem byl celý odkrv a říkám, ty vole, mi asi teď šikne. No a ono toho stříkalo z toho dějizna, no. No a já jsem potom přes měsíc se tady nemohl hýbat pravým ukazováčkem vůbec. A to bylo, ten byl tak obrovský, jak golfový balonek. Aha. To mi pomohlo, až potom, jako oni mají takový tekutý vosk, tenkrát bylo v kabině, jsem se musel, abych mohl vůbec na trénink, tak jsem se musel nahřívat a po tréninku jsem s tím prstem nahýval třeba prstama, čtyřma prstama, vůbec ukazováček se nahýval. A to byla náhoda, to nebylo nic z toho, to, že on na mě tam skočil a jako, to byla možná i moje první bitka, že... No ale bylo to, já jsem musel vynechat druhý zápas, no ten druhý den zápas, protože jsem s tím prstem nemohl nic dělat. A to mě jako mrzelo víc než to, že jako... Potom jsem přišel do kempu a všichni mě tam pláceli po zádech, protože že jo, jak ty mladí kucí jdou, jako ta veškerá ta pozornost je věnována těm hráčům, co jsou z první místo, druhý místo. Tak tam byli kucí a chodili a jo, konečně ho někdo si dal, ty vole, já jsem to ale nechtěl, já jsem chtěl na hokej. No. Ale každopádně má pěknou památku. Mám. Já k tomu jsem potom jako, no ale asi jsem třeba jako ztratil ostych tam odtud, jo, potom. Mm-hmm. Jo, ale já měl jednu bitku v Juniorce, že jo, to bylo s Petrem Chovikou, to byl český kuch, to byl jsme nějaký místní derby, Lethbridge proti Medicine Hat, a taky tam leželo 10 frajerů na ledě a najednou jsme byli jako proti sobě.
Pak jsem slyšel mluvit trenérovi, já jsem se právě nechtěl, ale se tady nepravit. Jo, my jsme se nepravit, že přece nechceš prázdníkem dojezt tvůj země. Že? Úplně no, jasně, že jo. My jsme spolu byli 16, 17, 18, 20, takže úplně nechceš. A, no a byli jsme vyloučeni do konce zápasu, asi za to jsme se nepravili teda, ale vlastně si trenérovi šel pomluvit, že jsem chtěl hrát, ale prostě. A na té farmě jsou to taky asi docela pěkný jatka, víc? Tohle je tenkrát, jo, David Koští byl tenkrát u nás jako soupeř a tam se prala s jedním naším bytkařem. Jo, pralo se to hodně. Taková dobrá historka z kempu Phoenixu, že my jsme byli s Brankem Radivojevičem a nám onemocněl v léně v útoku a nám onemocněl útočník. Tak Grecký se oblíkl a hrál tam s náma. A tam byli dva bytkaři, tam byl Dorsey Hardyčak a Martin Grenier. A ty během prvních 10 vteřin se třikrát poprali. Vždycky hodili buly, schodili rukavice a byly jedno křídlo, jeden bek. A vždycky hodili buly a poprali se. Tak potom tam Grecký byla žádná další bitka v tomhle zápase nebude. A nic nebylo. Jaký máš vzpomínky na Greckýho? To je hokejová prostě mega star. Já mám jednu hezkou, krom tady toho, mám jednu hezkou vzpomínku, jsme byli za ten můj, vlastně to mě bylo čerstvě 19, jsem podepsal smlouvu v kabině Anaheimu, jsme jeli na zápas a potom jsme přelítali do Vancouveru, jsme přijeli na hotel, přišel za mnou Mike Barnett, tenkrát byly mobily, to já jsem ho tam ještě neměl. Přišel Mike Barnett a říká, hele, někdo byste ho chtěl mluvit a on telefonoval Grecký, tam byl na druhé straně, aby mi pogratuloval k podpisu smlouvy a to bylo hezký, no, to bylo příjemné. Máme tady ještě jeden dotaz od našeho fanouška. Ten se ptá, zda tě neláká zahrát se za medvědy. Nevíme, jestli teda myslím. Berounský medvědy. No, pravděpodobně vylejně s Pastrňákem asi myslí. My jsme si nerozuměli. To by tě lákalo s Davidem si zahrát. Ale to by lákalo asi každýho. Jasně. Zase, aby si mohl hrát, musíš být někde na nějakém mentálním nastavení toho hráče. Jasně. Tak pravděpodobně myslím, tak asi Berounský. Já jsem si za Berou vždycky rád zahrál, ale teď už chodím jenom s dětma na let a vůbec to nějak neplánuju. No. A další otázka je ta nejlepší hráč, s kterým jsi měl možnost si zahrát v jednom týmu, co se týče dovedností. Dovednost? Uh-huh. No, když jsem hrál, tak žádný dovednosti, že by se trénovali, neexistovaly. Jestli je dovednost a co je dovednost? Tak možná šikovnost. No. Já bych řekl dva. Řeknu Jardu Hlinku a řeknu Petra Tona. Uh-huh. Jardu Hlinka byl na té hokejce absolutně neskutečné, co ten jako s tou hokejkou dokázal. A to nějak zase byl, na to jsem koukal vždycky s otevřenou pusou, když on si za ten puk a dokázal projet s pukem na hokejce mezi pěti hráčima na modrý čáře. To my všichni jsme koukali. Ta jeho dovednost, jak zakončit jakoukoliv akci a udělat z toho gólovou šanci, byla neskutečná. A další otázka je ta, stýská se vám někdy po manšaftu ze sezóny 06-07? Jako po tom manšaftu, mě se stýská celkově po té kabině, to řekne asi každý, kdo v té kabině někdy byl. Že v té kabině, hele, ať se daří nebo nedaří, tak v té kabině je prostě vždycky prdel. Jo. My jsme tenkrát chodili, a proto jsme měli i tak dobrou partu, jsme chodili často na pivo. Ale nikdy ne, co udělali teďka fotbalisti. To byl Bonda tady. No, nechali jste se někde vyfotit a ne, tak, jasně. Ale měli jsme tam samozřejmě, Franta Ptáček byl vynikající kapitán. Byl to neskutečně lídr, když bylo potřeba a ten tým nešlapal, tak šel za panem Výborným a vždycky věděl, že se to u toho stolu, u toho piva srovná. A ty kluci si tam častokrát si tam nějaký věci si museli vyříkat. A pak to několik týdnů klapalo jako fakt dobře. Si pamatuju, dokonce pan Výborný jednou přišel v Českých Budějovicích, jsme prohráli pár zápasů a vůbec nefungovalo. Nařídil
jsme hráli úterý a pátek a nařídil, že ve středu nejde nikdo na trénink, se jděte společně na pivo. On si to všechno vyříkejte. A fungovalo to. A proto byla tak skvělá parta na té Spartě. Ten rok byla vynikající parta na té Spartě, protože jsme fakt jako ten čas, ať my jako mladí jsme trávili hodně spolu, no ty kluci starší spolu. A to byla jedna dobrá věc, že každá reprepauza, která vycházela, jsme hráli pátek doma a pak byla reprepauza přes víkend a v pondělí byl teprve sraz nároďáku. Mm-hmm. Takže my jsme mohli jít na to pivo pátek, sobota, neděle a v pondělí večer na trénink. Jak vypadal takový trénink po takové jízdě? No, u nás bylo málo, co jsme jako takhle šli až třeba do té neděle a potom v pondělí na ten trénink. Jo, nás třeba bylo 5, 6, 7, ale nikdo nešel jako zdevastovaný. Jo. Byl jsi unavený, viděl si, že ten odpolední trénink tě probere a v chvíli jsi v pohodě. Ale ono to utužovalo, my jsme prostě drželi při spolu, my jsme fakt byli spolu a pak ty oslavy potom, že to bylo masakr tam, to bylo 10 dní v kuse, to nebylo doma 10 dní, to bylo... A víš, kde jsi byl během toho? Jo, byl, ale mě odešel jedno ucho, bubínek mi odešel, mi se to musel ukončit teďka. Jinak o to ještě pokračuje. Ale pro mě jako pro Spartana, to bylo něco od dětství, co si chtěl. Jo. V téhle hale vidíš ty hráče, od malička seš prostě načichlej, jak ti říkají, že ta Sparta musí vyhrávat, chceš, aby vyhrávala. Proto spousta kluků, kteří do Sparty chodí, tak tam pohoří, protože oni tohle neznají od dětství. To bylo, že jsme jeli na Slávii a že občas se sešlo, že tam hrála třeba proti Slávii jedna kategorie, druhá jedna další a za ten víkend se to prostě jako protočilo a vždycky ti říkali, hele, tam je ty vyhráli, tam je ty prohráli, vy musíte zase vyhrát, si musíme být lepší. To je jakoby to, co, tohle je ten jakoby tlak, o kterém se mluví v určitý Spartě, že jsi na to zvyklý a pak ti to nepřijde. Přijde tě normální prostě koloběh, kde přijde trenér v kabinu, zjebě tě tam, že hraješ hovno, tam přijde ty fanoušci, je Sparta táhla, bude táhnout, táhne a ty fanoušky, ty média, to je to všechno a to se prostě s tím nese. Já si myslím, že ty kluci, kteří tam v tom nebyli odkojení, tak proto mají problém samotatku. A když jsme se ještě bavili zpátky, teda v té hale jsme se dostali zase zpátky, jak to bylo ze zdínářků? Máš tam někde nějaký vyrytej? Neměl jsem, ale pamatuju si tam nějaký, Karel Hormas tam byl hodně oblíbený, ten měl těch přeřeků fakt hodně. A pan Výborný tam taky byl. Já jsem koukal v nějaký knižce, je to tam taky nafocený, tak jsem tam dvakrát našel Dušana Soufického. Jo, přijeli vám vodu do ohně, nebo takový. Něco to jako výhoda bylo a nevím, jestli to řekl on, ale že mu na autě nefungují brzdíčky místo brzdový deskyčky. Ale tohle je taky věc, která si myslím, že ten tým musí strašně zkustmelit, že neuvědomuju si, že by, nedovedu si představit, že by někdo v O2 aréně tam ril někde něco na chodbě teda. Jo, tohle bylo dobrý, to bylo fakt, já jsem odcházel, ta kabina byla stará potom vlastně kolik 4 roky, tak ta zeď byla celá popsaná. Aha. To už se navazovala další stěna. Já zvůra tam musel všechno, co mohl. Ten má na to talent, jo. To vyslyší a asi už tam ani nevíš jak. Hele, a ještě ohledně teda týhletý haly a tohle toho velkého jako týmu a když se teďka bavíme, jak vnímáš současný kádr spartanský? Síla, obrovská síla. Vzadu dva velmi dobrý gólmani. Já nevím, jestli vyhrajou. Všichni si to přejeme, že jo? Přál bych jim to, přál by to Formičkovi, bych to strašně přál, aby to za ty roky mohlo zvednout a nějaký medaile ze Spartu má, ale ten kádr je neskutečně silný, tam jsou
osobnosti, Řepa, Horák, Formička, Buchta, Chlápa, přesně tak, Kovy, že jo, v bráně, to jsou Kempas, že jo, to jsou vlastně hráči světového kalibru. Zase, já nevím, jak jim to funguje v té kabině, protože říkám, my když jsme vyhráli ten titul 6-7, tak my jsme se trápili většinou sezóny, herně. Dokud si vyhráli ten titul 5-6. A až potom tím doplněním toho kádru, tím Lubošem Robem a Zelím, to byl jako velký tmarič. Tak tam se, a Dubísek to pak doplnil, že protože Salfán měl úplně dobrou sezónu. Vzpomněl, že pan Bruch tam se snažil naučit nějaký nový styl chytání a tak nějak se tomu chudák utopil. Ale že Dubísek se vrátil z Grásvinská. A tam se to, tam když, jak přišel ten Zelí, tak si myslím, že jako spousta z nás to vzal jako ty vole, teď už je to jako fakt vážný, jako přichází playoff a tam, ne, to zlomilo. No jo, jako bylo to z té kabiny, to bylo cítivo. Říkám, pan Vrny vždycky říkal, musíš mít mrt, abys mohl hrát. A tam to bylo, jako každý trénink, každý zápas, že Zelí, jak byl uřvaný, že jo, na té trénici, vždycky tam hulákal, tak soutěživý, že jo, tak tam jako přinést takovou tu zdravou hecovačku. No, to bylo něco jako Venca Prospal, jo, který tak pořád řoval, chtěl dát góla, chtěl vyhrát a zjebal tě za každou blbou přihrávku. Ale to bylo něco, co si myslím, že to dalo tu kupu dohromady. Ten příklad vzali od někdy z Plzně, že přišel úplně na poslední chvíli, úplně jako na poslední chvíli přišel. A Kondor, že jo, ten přišel ze Vsetína, že jo, chudák zdevastovaný z té sezony, že jo, celou, že jo, ty vyhráli možná jednou za ten rok. Luboš Rob. A to byl taky jako skvělý tmelič, jo, to byl starší, že jo, v té době, to už mu mohlo být jaký 35, že jo, tam dělal toho Kondora, že jo, tam má takhle rukama, tam dal toho góla tenkrát. Jo. A ten byl skvělý, jo, ten jako Kondor byl, to byl jako vynikající parťák. Pro mladý, pro starý, ten nedělal vůbec žádný rozdíl. Že máš hráči, který tebe jako mladý hráče ani v té kabině nepozdraví. To jsou takový, jo, taky jsem zažil. Jo. Ale Kondor vůbec nebyl, ten šel na pivo s mladýma, starýma, tomu to bylo jedno. Jo, ten byl odkojen na tom Budvaru, že jo, v Budějících. ten byl happy jak dva grepy. No vidíte, teďka se akorát jsou moderní různý teambuildingy a různý akce a přespání v lese, ono stačí možná občas jít opravdu jenom na to pivo. No jasně, já jsem přesvědčený o tom, jako, co jsme tenkrát chodili a každou reprepauzu jsme, nikdy nebyl, že by nešel. Uh-huh. Jestli to bylo Frantou Ptáčkem, že si řekl, jde se a všichni šli. Když někdo nešel, nepil, to bylo v pohodě, jo. Uh-huh. A většinou jsme se jako zdevastovali, ale to k tomu se patřilo, jako ta reprepauza taková byla, pak jsme měl dva dny, že si vystřídili a manželky si a přítelky, že se nás užili trošku doma, ale já si myslím, že jako u toho stolu, potom když to nefunguje, jak si spoustu věcí vyříkáš a jdeš s čistou hlavou. Ten chlapský hokej, nebo ta kabina, prostě, když sem něco řekneš u toho stolu, tím, jak samozřejmě pak seš vovátej a se tam objímáš a říkáš, že mě to sere, mě taky a zapomeneš na to, protože u toho není. A to říká, že to nikdo nepřines. A on, že by přišel a řekl, tyhle lidi vypadá. Ne vůbec, to nebylo. Ta kabina byla zdravá, pan Výborný tomu dával tu správnou šťávu, Franta Ptáček to vedlo jako fakt jako vynikající kapitán. Je to důležitý, no, mít tam tu stranu chemii, prostě musí se všechno sednout a pak ten titul nějakým způsobem se urve, no. No, že ten Ferry Páček byl tak klidná síla, že jo, když mu ruplo v bedně, tak už se jako fakt musela stát něco, že to bylo blbě. A zažil jsi někdy v šatně, ať nemusilo to být konkrétně třeba na Spartě, že se tam teda házelo židlema že to bylo konkrétně na Spartě. Takže dobře, tak to. No, pan Výborný byl, jako když ho na Střížce hodně, tam byla vždycky taková ta pracovní bedna, kde on svůj tam nosil to náhradí, vždycky tam do toho kopnul, to byla rána, jak zděla. A tady
potom já mám pocit, měl nějaký zdravotní problém potom a už jako tady v tom se hodně uklidnil potom, ale ta sezona 6-7, 7-8, to jako uměl zařvat velmi, velmi dobře, i jako dost trefně, jako jsem nebral úplně servítky. No, já vím, že Petr Bříza vzpomínal na to, nebo respektive vzpomínali na Petra Břízu, když ve Znojmě někde Sparta, myslím, že vyhrála nějakých 6-0 po druhé třetině a třetí třetinu už to jenom odklouzali a skončilo to 6-3 teda pro Spartu a on jen mohl nějak zapomenout, že se na něj vybodli a zničil tam někde nějaký dveře. Tak jenom si říkám, že se to nedovedu představit, jak tam prostě přijdeš do šatny a projde Bříza dveřma najednou. Ale co stane, hele, ty emoce? Víš co, my, já si myslím, že pasuju, něco nesnášíme prohrávat. Aha. Těžký ty emoce udržet. Jsme v Nekábel s Budějicama na Kometě a jsem takový blbý gol ke konci. A tam jsou, když do kamena jsou ty podhledy. Aha. Do toho takhle strčíš prstem a zvedneš to, já jsem toho bouknul. A už tam nejsou. Tam vysel tam ta cedulka exit, takže ta světelná. Mrknul jsem do toho. Myslím, že to je pevný, ono to asi čtyři hezky spadly dolů, až jsem dostal účet na to. Jo? No, ale tohle nejde úplně ukočírovat, nebo asi jde, ale... Není to zdravý. Ale jako blbě se nám si myslím, jako tyhle skupince těch, co prostě nemáš rádo a nenecháš vyhrát ani svoje děti v kartách, tak se blbě zkousává to, že prohraješ a máš v sobě jakou tu trošku křivdu. Jo, a blbě se ti s tím srovnává, že OK, my jsme prohráli, jo, to je blbý, jo. To jsem, když jsme byli s dětma, jsem si udělal srandu u nás doma, jsme jeli s dětma Berouna na zápas a říkám, holky, dneska nám držte palce, pač budu kyselý až do jara, jestli dneska prohrajem. Jaký leden. Já vím, že o tom jednou mluvil David Pospíšil, že ani svoje děti, ani v člověčné nezlobce neexistuje, že bych vás nechal vyhrát. Jo, taky ne, no. Ne, vůbec. Že oni se popláčou a tak, ale oni potom taky přijdou na to, jak to na tebe. Já bych se vrátila ještě k tomu zápasu legend, když se bavíme o těch prohrách a výhrách. Vlastně bude hrát výběr Sparty proti výběru československých legend. My teda budeme fandit asi Spartě, budu za sebe, ale já teda jo. Chtěla jsem se zeptat, jaký váš tip, kdo myslí, že vyhraje tenhle zápas? Bude remíza. Remíza. Tak aspoň 9-9 nebo něco takového. A doufám, že dá gol každý hráč, který bude v poli mimo golmany a bude to hlavně pro diváky úplně zábavné. Určitě, tak myslím, že proto všechno se tohle dělá, aby jsme si to všichni užili, ten zápas, aby, jako myslím, že to bude mít úplně neuvěřitelnou atmosféru a ty jména, které tam budou, jsou úplně vynikající. Takže těšíme se. No, obdivuju teda každopádně PR marketing Sparty, že teda sehnalo všechny telefonní čísla, když chodím ten seznam před sebou. Martine, my ti přejeme, ať se ti daří v kariéře agenta, v osobním životě a ať se sejdeme na Spartě při nějakých oslavách, ať už to bude jakákoliv medaile, tak by to bylo strašně fajn. Jo, určitě, já vám děkuju za pozvání a snad se zase někdy uvidíme. Budeme moc rádi. Děkujeme moc. Díky moc. Slíbená soutěžní otázka pro dnešek je, kdo dával první gól v 6. posledním zápase proti Pardubicím, po kterém Sparta zvedla mistrovský pohár v sezóně 2006-2007. Odpovědi nám pište do komentářů na YouTube a my pak vybereme vítěze. To je z dnešního výročního dílu vše. Děkujeme, že jste doposlouchali až sem a budeme se s vámi těšit příště, ale hlavně 9. prosince se uvidíme ve sportovní hale. Budeme se těšit a děkujeme. Naslyšenou.